ženou. Kincel jako kdyby si to přál, zkusil zabrat tu ruku. Snažit se vytěžit maximum z možného až přílišného entuziasmu jeho soupeře. Více tu ruku ale vytrhne, už to vidíme. A Patrik bude zezat v posledních 100 vteřinách. Věřit v zázrak. Giček si zkontroloval čas. Ten je samozrejme na jeho strane. O víťazstvo by ho mohla pripraviť už len nejaká veľká chyba.